Ahoj, nezapomeň se večer stavit za babičkou, potřebuje pomoc s tím balením. A stěhováci přijedou už zítra ráno. Já jdu za dědou do nemocnice. Máma. Jo, může si ho nechat, to jsme s dědou poslouchali, než ho odvezlo gestapo. Vidím to, jako by to bylo dneska. Děda hrál na klarinet nějakou písničku, kterou já jsem neznala. Asi v 10 hodin 30 minut byl spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora a generála policie SS Obergruppenführera Reinharda Heinricha. Zastupující říšský protektor projížděl svým autem směrem z Panevických Břežan v městské části Stará Libeň a právě chtěl odbočit do ulice v Holešovičkách. Tu se postavil vozu v cestu muž, jenž se pokoušel vystřelit z automatické pistole na osoby sedící ve voze. Současně hodil druhý muž proti vozu třaskavinu, která při nárazu vybuchla. Po atentátu prchal jeden pachatel Kirchmajerovou třídou v ulici v Holešovičkách, patrně směrem do města. Druhý pachatel uprchl na připraveném velkostu směrem... Když se vrhli do pokoje, začali na mě křičet německy, já jsem se začala, oni otevřeli kříně, začali všechno vyhazovat, pak dědu odvedli a já jsem si nikdy nemyslela, že ho uvidím až po válce. Letáky naštěstí nenašli, já jsem je dobře schovala.
Byli to proti německý letáky z války, dal je mu nějaký kamarád Matyáš Grejcar. Bydlel tady někde na Vinohrade, já už vůbec nevím, jestli žije. Nevím, jestli je najdu, děda je měl někde těch věce schované, je tam někde s tím, ale já se půjdu podívat. Letáky dal dědovi na začátku války jeho kamarád, který byl v odboji. Děda je měl v kredenci, občas je vytahoval. Vlastně ani nevím, proč si je nechával. Dědu zavřeli nejdřív do malé pevnosti v Terezíně, pak ho převezli do Osvětimi a nakonec skončil v Buchenwaldu. O dědovi kdysi psali v Hlasu revoluce. To byly noviny svazu protifašistických bojovníků. Děda tam měl před lety dokonce nějakou funkci. Vždycky přišel lístek s pokynama, jak často a kam se můžou posílat dopisy, balíky, jaký známky a tak podobně. Čas od času jsem mohla poslat balíček a to jsem si musela dopředu všechno naplánovat, co a jak seženu nebo ušetřím ze svého přídělu. Problém byl s cigaretama, ty byly napříjel, ale jenom pro muže, tak jsem vždycky musela prosit nějaké známé nebo příbuzné. Aspoň takhle jsem mohla dědovi trochu pomoci. Těsně před osvobozením Buchenwaldu děda onemocněl, takže si tam pobyl nějakou dobu i po osvobození. Vrátil se někdy v červnu. Američani zřídili v osvobozeném táboře jakousi nemocnici, kde se děda náhodou seznámil s jedním českým cikánským děvčetem. Marie Červeňáková se jmenovala. Vrátila se dřív a přišla mi osobně říct, že se děda zotavuje. Chudák holka, Němci zamordovali skoro celou rodinu. Děda byl po válce ve svazu protifašistických bojovníků a pomohl pak vyřídit Marie Červeňákové, s kterou se potkal v Buchenwaldu, potvrzení, že byla v koncentráku, aby dostala odškodnění. Taky zařídil, aby jí dali lázně a ona mu odtamtud poslala lístek. Prosím. A co jí chcete? Bohužel není doma. Zkuste přijít zítra.
Krejcar, prosím. Co si přejete? Pro boha, co to na mě zkoušíte? Chápu, že si musíte nějak na sebe vydělávat, ale co je moc, to je moc. Dneska už mi dvakrát volali kvůli nějakým slevám pro důchodce. Jednou pojištění, po druhý zase slevy na telefon. Takže s bohem. Letáky dal dědovi na začátku války jeho kamarád, který byl v odboji. Děda je měl v kredenci, občas je vytahoval. Vlastně ani nevím, proč si je nechával. To bylo takhle. Vzali jsme si s dědou dovolenou, že pojedeme do Mělníka k mému rodičům. Ale děda ještě měl něco, že jako má něco přivést jako z toho Benešova. Potkal nějakého kamaráda a ten kamarád říkal, že mu to přiveze nějaký sádlo. Tenkrát všechno bylo na lísky. No a děda přišel dřív domů. To bylo potom ten atentát, to bylo hrozný. K nám přišlo gestapo, dědu zřeli a odvedli. Co se stalo s tím balíčkem? Těžko říct. Vůbec jsem o tom nepřemýšlela. Asi to ten kamarád snět. Thank you.
ty noci poté, co odvedli Jindřicha, byly nejhorší v mém životě. Občas jsem si pustila rozhlas, ale tam pořád dokola opakovali výzvu k odhalení atentátníků, také četli seznamy popravených. Modlila jsem se, abych tam neslyšela Jindřichovo jméno. Myslela jsem, že je to Jindřich, ale byl to jenom Soucen Málek. Budvík, odkud se ten kolaborant vracel. Samozřejmě, děda s nima nic neměl, ale oni zabíleli jako stekli každýho. A já nevím, jak na dědu přišli, ale nikdo mi nikdy nic oficiálně neřekl. Po válce jsme měli úplně jiný starosti. S dědou to nebylo lehký. On o tom špatným nechtěl mluvit, a to víš, na to špatný se špatně vzpomíná, ale on si psal deník, já to ani nevěděla, a teď jsem tam něco hledala, já jsem to tam našla v jeho věcech. Thank you.
byl Málek odvedle, všechno znáš, zavákl si Němců dozadu i nějaký články psal do novin takový. Měla jsem z něj strach, jako by nás pořád pozoroval, pořád na nás se díval. Po válce byl taky obžalován z kolaborace. Když jako dědu zatkli, tak si pro něj taky přišlo, kde vzkazil, Bůh ví, co s ním a on vůbec měl. Těžko říct, nevím, proč by to dělal, a za války je ale možný všechno, ale mně stačí, když ho potkávám na schodech. Nebudem se o tom bavit. Co po mně chcete? Víte, bylo to pro mě strašně těžké období a já na ně nerad vzpomínám. No co mám s vámi dělat? Pojďte dál. Stalo se to těsně po atentátu na Heydricha. Všichni jsme věděli, že se nám Němci krutě pomstí. Kdo to nezažil, těžko tu dobu pochopí. Ať už se v 50. letech nebo později stalo cokoliv, tehdy šlo o život všem. Vy to vidíte úplně jinak dneska. Všichni, všude se píše o tom, jak ty parašutisti byli hrdinové. Dokonce jste jim v té Heydrichově zatáčce postavili pomník. Prosím vás, víte vy vůbec, o čem mluvíte? Gestapo. Já se jich jednak, jako všichni ostatní Češti, jednak šítil a jednak strašně bál. A vidím, že nemá smysl o tom vám něco vyprávět. Víte, bylo to pro mě strašně těžké období a já na ně nerad vzpomínám. No co mám s vámi dělat? Pojďte dál. Stalo se to těsně po atentátu na Heydricha. Všichni jsme věděli, že se nám... Vždycky jsem byl zásadně proti. Víte, kolik životů nevinných lidí to stálo? 1400 lidí popravili. A ještě vypálili Lidice a Ležáky. Pro jednoho Heydricha. Nikdy jsem nepochopil, jak někdo může obhajovat čin, po kterém přišlo o život tolik lidí. To všechno jenom proto, aby se Beneš a jeho lidi viditelnili v Anglii. Věděl jsem, že se nám Němci krutě pomstí. Doposud na ulicích hlídkovali jenom policajti a obyčejně němečtí vojáci. Ale v den atentátu jsem viděl na křižovatce stát SSáky a jejich výrazy, jako by říkali, že nás všechny postřílí. Ampliony pořád vysílali tu zprávu o atentátu. Další den byly všude vyhlášky, kdokoliv, co ví o pachatelích atentátu na Heydricha, bude popraven i s celou rodinou. Tisíce německých vojáků, SSáků prohlíželi dům od domu. Jaro.
země. Najednou jsem si uvědomil, že mám doma spoustu nebezpečných věcí. Kdyby je u mě SSáci našli, putoval bych okamžitě před popravčí četu. Co šlo spálit, skončilo v kamnech. Ten revolver jsem zabalil do novin a odhodil nenápadně v parku. Nebyl jsem jediný. Protektorátní policie našla spoustu pistolí a bajonetů, které si lidé schovávali doma. Teď ale pochopili, že tady jde o krk. Mě naštěstí ne. Mě si gestapo jen odvezlo, ale prohlídku mi nedělali. Psal jsem pro Národní práci. Do redakce jsem nastoupil už před válkou. Tehdy se to jmenovalo Právo lidu. Byly to sociálně demokratické noviny. Za války se z toho stala Národní práce. I když jsme byli nuceni se zapojit do protektorátní propagandy, snažili jsme se přesto hájit zájmy dělníků, jejich požadavky. Když přišli Němci, dalo se, že tady budou tisíc let. Mně šlo o to jenom, aby Češi přežili a zachovali si aspoň část národní identity. Šéfredaktor Hryba mě tenkrát pověřil, abych po atentátu napsal úvodník na motivy Háchova projevu. Výslovně mě upozornil, že na výsledku záleží moje další setrvání v redakci. Nechtěl jsem se dostat do jedné řady s aktivistickými kolaboranty. To bych se nemohl podívat lidem do očí. Tu já nebyl žádný Krychtálek ani Weitauer. Byli to kolaboranti, novináři, všichni lidé nenáviděli. Oni vybízeli Čechy k uznání vedoucí role Němců a aby jsme se přidali k budování nové nacistické Evropy. Taky je za to po válce spravedlivě odsoudili. Snažil jsem se ze sebe z ostatních Čechů dělat taky oběť atentátu. Však tomu taky tak bylo. Všichni jsme byli rukojmími Němců. To si ovšem zahraniční rozhlas a propaganda odmítali připustit. Šlo o to, aby se všechno vrátilo zase k minulému klidu a pořádku. Aspoň k iluzi té normality. Věděl jsem, že tohle nemůže někomu uškodit.
občany. Pokládám za svou povinnost v této vážné chvíli připomenout vám některé skutečnosti. Kvůli vašemu drahému dědečkovi, ale to jsem zpočátku nevěděl. Z ničeho nic si pro mě přijeli, nic mi neřekli a já byl hrůzou celý bez sebe. Na vašeho dědu, na Jindřicha Jelínka. Já jsem vlastně o Jelínkové škole nic nevěděl. I kdybych chtěl, tak jsem jim nemohl říct nic jiného, než že Jelínek byl pošťák a hrál hlasitě na klarinet. Nakonec po několika hodinách o mě ztratili zájem a bez vysvětlení mě pustili domů. Proč se nezeptáte vaší babičky, proč dědu zatkli? Ona sama se tahala s Němcem a mě bude něco vyčítat. Jestli měl někdo zájem zbavit se vašeho dědy, tak to byl ten Němec. To byste se divil, čeho všeho byli lidi schopni a co všechno jim prošlo. A já byl po válce pro všechny jak prašivej. Jako kdybych to dělal rád, jako kdybych měl na vybranou.